kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 9 cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Petr přišel k tetě na návštěvu v 11 hodin a 5 minut. Alča přišla k tetě o pět minut později než Petr. V kolik hodin přišla k tetě Alča? Zajímavé. Tak do zápisu Petr, kdy pak přišel k tetě, v jedenáct hodin a pět minut. Napíši jedenáct hodin, pozor na dí, d měké i, hodin a pět Minut, měkké i. Minut, výborně. Tak, a mám to také zakreslit tady do těch hodin, co je napsaný Petr. Tak na to se teda nejdřív připravím. Takže 11 hodin, tak to tady mám, přibližně a pět minut. Takže 1, 2, 3, 4, 5. No ano, má to být na čísle. A tady těsně za. Tak takhle by to mělo vypadat, tak jdu na to. Tak nejdřív velkou ručičku a pět minut a teď tu malou, ta by měla být ne na jedenáce, ale těsně lililince za, za ní. Tak, jdeme dál. Alča přišla k tetě o pět minut později. O pět použijí zkratku min, později znamená více. Více. Takže když se podíváme na hodiny, takže o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět minut, tady se to také trošičku hne, možná, že ne tolik, tak o pět minut více, takže tady to bude vypadat takhle, tak to zakreslím, tak velká ručička, O pět hodin více, ještě jednou ji obtáhnu, tak a znova tady na jedenáctku, kousíček za ní. Tak, teď to vypočítám. No, budu počítat jenom s minutami, takže pět minut. Pět minut, minut, min. O více znamená přičítat. Tady mám chybu více, vidíte, plus pět minut. Zase zkrátkou 5 pět plus 5 rovná se 10 minut. No a jaká je otázka? V kolik hodin přišla k tetě Alča? Alča přišla v 11 hodin a 10 minut. Napíšeme odpověď. Alča velké písmeno, jméno a začátek věty. Alča. Alča přišla, že je měkká souhláska, měkké i, přiš. La, a abych tam neudělal tu chybu jako tamhle s čárkou, musím si to přečíst. Při, š, la, v, jedenáct, hodin, pozor na i, ho, dín, di, dí, d, měkké i, a a vypočítali jsme 10 minut. 10 a tady už zkratku nebouží, napíši to celé. My, nut, výborně, tečka na konci věty. Tadle ta slovní úloha je náročná tady na to zakreslování v ciferníku, tak tam si dejte pozor.